Dobrý den, mé jméno je Anna Černá a vedu teplickou realitní kancelář Anna Černá Reality. Na trhu s nemovitostmi působím jako realitní profesionál od roku 2017. Za svoji kariéru jsem získala řadu ocenění a zrealizovala přes 150 obchodních případů. Pokud i vy uvažujete o kariéře realitního makléře, přidejte se k nám.